Říká se, že když nemůže hora k Mohamedovi, musí Mohamed k hoře. V našem případě bych to trochu poopravil. Řekl bych, že když člověk nemůže do Afriky a Austrálie, musí Afrika i Austrálie člověku. A to doslova. Pojďte s námi na okraj Hradce Králové, kde na nás čekají velbloudi, taky zebry, pumy, krokodýly, papoušci, surikaty nebo lemuři. A nesmíme zapomenout ani na klokany. Dá se tedy říct, že i Hradec Králové má svou zoologickou zahradu. Za hranicemi krajského města, 3 kilometry západně, stojí obec Stěžery a v ní zoopark Stěžery. Zajíždí sem Královéhradecká městská hromadná doprava. Otevřeno tu mají celoročně. Přes týden i o víkendech, ale také během svátků nebo prázdnin. Přesně tak, náš zoopark je rozdělen na dvě části. Jedna část je venkovní, kde jsou zvířata v ohradách, a druhá část se skládá z budovy ekocentra a přilehlých voliér pro papoušky a lemury. Krásný je zoopark třeba teď v zimě, když je tu sníh. Ne všechna zvířata ale zimu snáší a tak se raději schovají do tepla. Zoufat ale nemusíte, najdou se tu právě i otužilci. Samozřejmě v zooparku Stěžery neuvidíte přes zimu všechna zvířata, protože některá v našich klimatických podmínkách žít nemohou, takže jsou zazimována ve vnitřních ubikacích, kde mají příjemné teplo, ale venku můžete potkat pořád velblouda, zebru, pumu americkou, můžete tam najít karakala, dikobrazy, oslíky ti určitě návštěvníci uvidí po celou sezónu a v budově ekocentra uvidíte terarijní expozice. Otevírací doba se liší podle ročních období. Všechno závisí hlavně na denním světle. Během léta, ale hlavně i během zimní sezony, je k dispozici tento výukový sál. V něm se konají různé besedy nebo přednášky a hlavně žije tu oblíbená želva, nebo třeba krokodýl, k vidění je tady také varan a nebo leguán. Pokud sem přijedou školáci na výlet, budou mít opravdu zajímavé spolužáky. O tom, jak je Stěžerský zoopark oblíbený, svědčí i tradice příměstských táborů. Návštěvníci tu pořídí i upomínkové předměty nebo dárkové poukazy. Stačí se rozhlednout a nebo informovat v pokladní areálu. Zoopark Stěžery je malý rodinný zoopark a chovem zvířat se zabývá již více než 30 let. Jedním z důvodů, proč se do Stěžerského zooparku vracet, je třeba i krokodýl čelnatý, protože nevždy se ho návštěvníkům v jeho teráriu podaří najít. Zdejší zvířecí obyvatelé se ale také čas od času vydají na výlet. Zoopark Stěžery samozřejmě je zapojen i do projektů, co se týče ochrany přírody, a v nedávné době třeba naši buvoly odjeli na plachtu do Hradce Králové, kde budou spásat louky. Ale vy můžete taky pomoci, a to tím, že vybrané zvířátko pozvete na oběd. Jak to v praxi vypadá? Takže mu vlastně přispějete na krmení. Podrobnosti najdete na www.zoostěžery.cz a nebo na sociálních sítích. Zoopark Stěžery leží 3 kilometry od Hradce Králové, je dostupný jak automobilem, tak i městskou hromadnou dopravou a návštěvníci mohou vystoupit na konečné zastávce. A ještě jedna dobrá zpráva nakonec. Své psisko nemusíte nechávat doma. Klidně ho vezměte na vodítko sebou.